Ahoj, já jsem Maky a vítejte dneska se u Simíku. Vyšli po 14 dnech, to jste si asi všimli. Jinak čekala jsem na to, protože o Vánocích ségra dostala opět nové Simíky, takže budem dneska hrát. Ale co dělám prvně, tak nechám zase opět vyrůst dceru dvakrát, protože ji chci dát na vysokou školu. A takže potřebuji mladýho dospělýho. Jinak co tak vím, tak ségra se nad tím strašně rozčilovala, párkrát umřela, protože dělala nějakýho technika nebo něco takového. Absolutně nevím. A my jsme mohli dát samozřejmě vzdělání, protože chceme jít, jo, a bude samozřejmě geniální. Sice je přátelská, doprč, co to má na sobě? Lepší věci tam nebyly? Dobře, necháme to radši na pokoji. A já jsem tyhle ty dvou dala pryč, tohle prosad, no nevadí, nebudem se nad tím zdržovat. A já tak koukám, tak tady máme asi nově přidaný cítu. Takže to zkusíme. Holka, která bude geniální, ale zároveň bude cítě. Necháme je hezky nasnídat, já zatím zjistím, co a jak na tu vysokou, protože to hraju fakt poprvé a absolutně nevím. Takže pro chvilku hledat. O, takže tady můžeme dát na počítači podat přihlášku na univerzitu, nebudeš volat. A jdem se podívat. A pak tam máme ještě nějaký jiný. Stipendia, poslat bývalému výchovatelu podat e-mail o žádost o radu, žádost o stipendiu, postovat si materiál ohledně stipendia, hustý. Ne, my samozřejmě počkat. Jasně. Jaký má možnosti? Foxburský institut nebo UVB? Co to je? Já nevím. Jít do práce. Na to se pak podívám. Já teďka nevím, co tam mám kliknout, protože nevím, co to je za školu samozřejmě, že jo. Nebudem se nad tím asi to, ale koukám, co ona vyhledá. Berte to tak, že to hraju fakt poprvé, takže absolutně nevím. Ale musí se nechat, že má velký kozy. No. A je nemocná, to jsme si teďka právě všimli. Hledáš vůbec něco, nebo se tam jenom otíráš, že ti je vedro? Taky bych si mohla možná, hele, vzít si lék. Jsi odeslal svou přihlášku na vysokou, na školu, je přihláška blablabla. Během několika dní přijdou výsledky, no dobře. Zdolala rýmu, ok. Takže, my budeme chodit asi na vysokou, asi nebudeme chodit do práce, takže budeme asi bydlet na vysoký, co bych tak chtěla. Nechci pracovat samozřejmě, ale to prasátko je dostumený. A možná bychom se s ním mohli během toho, než vlastně jí přijde nějaká ta přihláška nebo tak, tak by se mohli koukat na, nebo mohla by se učit. A já asi počkám na to, než jí přijde ta přihláška, takže dejte mi asi chvilku, vám to bude hned, mně to bude trošku díl trvat, ale budeme na vysoký pak. Teďka jsem koukala na to, jestli jsem kontrolovala jakoby přihlášky, má je na tom stejným na počítači zkontrolovat přihlášky, jestli už vám nějaký přišly. Stále mi žádný nepřišly, že pery ještě neprošly celým systémem, takže stále musíme čekat. O, jdem se podívat na ty dvě univerzity, vlastně teďka jsem šla, chvilku jsem cvičila a tak. A jdu se podívat na informace z těch univerzit, máte furt to na stejném místě, ale takže Foxburský institut, blablabla. Jasně. Takže asi co mě nejvíc tady uznávaný tituly, hustý, organizace. No jinak obory tady na historii, umění, komunikace, kulinářské umění, dramatika, umění, historie a jazyk a literatura. To zní robotičtí učenci, mozkovny, hustý, zajímavý. Počkáme si ještě na tu druhou. Univerzita v No, to ani nevyslovím, hrozný jméno, ale na to si počkám. Ha, rozbilo se ti to, co? Ha, dobře ti tak. A tato je, biologie, informatika, ekonomika, fyzika, psychologie, padouství, hustý. Co by se mi líbilo? Mně by se celkem líbila ta biologie. Co myslíte vy? A vy mi neodpovíte. Ale, Co tady máme? Pozbuzuje společnosti pro umění debatní klub. Ježíš Maria.
Teďka nevím, kam se mi bude chtít. Ha. Ale možná my jsme... já nevím, no. Ale uvidíme, která se nám ozve. To možná bude asi jednodušší. Protože... Buď ani jedna, nebo aspoň jedna. A furt nic, tak bych chrápat. Tyhle ty zatím asi nic. Ty jsem byli v práci, cvičili, dělali si svý úkoly. No to asi vše. Takže dáme je spíkat, ale stále budeme muset čekat. Dopis o přijetí. Takže biologie, jasně. Uznávané tituly nebyla přijeta. Co na co. Takže máme oboje. Ale, okej, co s tím dál? Co dál? Nevím. Univerzita, hledat informace, stipendia, zkontrolovat stav přihlášení, zeptat se na univerzitu. Zapsat se na univerzitu. Ne, jakou se zapíšem, sakra. Ne, ještě nevím. Sem? Nebo sem? Takže mozkovní robotičtí učenci. Tady můžete dělat i toho robota. Briteche... Co? To nebudu číst. Společnost pro umění, debatní klub. No jasný, že tohle je trapný. Co? Dramatika, historie umění? Jaké je v tom rozdíl? Jazyk a literatura, komunikace, kulinářský umění. Budu dramatik, nebudu historický umění. Výhody. Autorita, kritička umění, patronka umění, historie. O, my tady máme i tím pádem nové ty. Práce, soudkyně. Se mi možná líbilo. Soukromá obhájkyně hustým. Komunikace, jasný, toho tam je celkem dost. Kulinářství, jasný, tam nic jiného. A tady stylistka, umělkyně, nebo ne. Blablabla, aranžérka. Na mě se celkem líbí buď ta jazyk a literatura, nebo historie, umění to bylo. Ne, historie. Možná bych dala tohle. 12 předmětů, aby úspěšně dostudoval. Dáváme si to skoro jako nejvíc hard, jo. Takže si myslím, že jako haha, mimo areál, ne, vysokoškolská kolej. Která se mi líbí víc. Já tady už někdo bydlí. Počet postelí 8. Pohlaví, žádná příslušnost. Bez omezení školy, blabla, 8, žádná přístup. 8, jasně, bez omezení na základě pohlaví. Co se nám bude líbit? Zkusíme tohle, když už tam je nějaký ten týpek, že jo. Ježišmarja, co tady? Jo, to je všechno to moje. Co budu platit? Ježišmarja. Já se chci ale starat jenom o ní. Doufám, že se budu... Ne, jenom o ní se chci starat, sakra. Ještě abych se starala o někoho jinýho. Pah, ani omylem. Můžu si vybrat pokoj? Jako já tam musím být ještě s někým, jo? Ježišmarja. No dobře. Pro? Všechny kromě spolubydlící. Ne. Jo, to jsem nechtěla. No nic, vyberem si tenhle, ten asi tenhle černý. Přidělit postel. Pro ní. Ha, už jí máme hezky zabranou. Jasně, stěhovat nic nemůžu. Ale nevadí, máme tady co? Jo, počítač nemáme. To jako není nikde? No tak to je pěkně trapný, to budu muset chodit do knihovny nebo co? No nevadí. Nevzpomínat, co máme na plánu. Máme to celkem... Ježišmarja, Marka je to proces to dávala. Budu všechno stíhat? Budu doufat, že jo. takové jako, proč to nedělají? Lepší. Takže, co máme jako první? Za 23 hodin, za 3, za 2, za... Jasně, takže první máme tohle. A denní úkol je domácí úkol. To je tohle. Dělat domácí úkol, vztahy na dálku, dělat... Ježma, kolik jich je do prčic. No dobře, no, tak už máme všechny. Smutný, proč jsi smutná? Chybějící uznání. Ježišmarja, tak jsme nebyli šprat, když jsi byla na základce, no.
prostě rychlovka a tady jsou určitě taky nějaký dementi, nebudeš to jenom ty. Jasný, ty domácí úkoly budou asi hodně těžký, tím pádem budu se muset i bavit hodně i jinak, i mezi těma lidma, abych tam měla lepší vztahy. Že jo, nemůžu být takovej ten v koutě, co stojí dál. Sice bych byla ráda, ale bohužel to potřebuje společnost. Co kdo to potřebuje? Vystačím si na to sama. No nic, by se učit. Sednout si. A teoreticky my bychom to, můžeme to, ne, my můžeme jenom zapalovat do prčic. Jsem to chtěla, že ho změnit. Nevadí. Tak si budeme dělat dneska domácí úkoly. Zkusím je udělat všechny. Počkat, já se musím starat i o něj. No to nechci, tak to se budu stěhovat. No žádný takový, chci se přestěhovat. Oddělit od domácí, přestěhovat se, cestovat, zajít jednorázové na hodinu do velnosti. Zajít jednorázové víje na hodinu do vednosti? To jsou preseta, já se jdu přestěhovat. Ale bez něho, takže chci tohle oddělit se od... Doufám, že se to ještě půjde se přestěhovat, já s tím nechci bejt. Ha, přesně tak, takhle je to good. Jak jako, že nemůžu mít žádný prachy? Necháme ho na suchu. Ne, že bych byla ošklivá, ale jo, jsem. Moje rodina to není. A jak jako, že se tam nemůžu zapsat, tak to je napad, já s tím nechci bydlet. To je napad, lidi. Mala bych se přestěhovat sem. Máme nezařízeno. A i tak, ale napad. Já s tím musím bydlet. Lidi, asi to bude kratší díl. Teďka si můžete všimnout, že jsem zpátky doma a mám malou holčinu jako dítě. Já jsem to omylem vymazila. Jak jsem rušila vlastně tu domácnost, tak si mi zrušila absolutně úplně, takže holka puf. Já to asi tady ukončím, ale nebojte, dostanu se opět na to stejné místo, akorát nebudu bydlet s tím klukem, udělám. A ještě to udělám radši dneska, abych na to nezapomněla. Jinak budem určitě pokračovat dál v tom studiu, nechám si úplně všechno, takže všechny předměty, co jsem tam dávala, si všechno nechám. A možná, ještě takhle dokud mám malou, tak bych možná s ní i studu, jakoby byla chytřejší, když to tak vezmeme, aby jsme mohli vlastně dělat i něco jiného. Nebo takový ty předměty, jak tam byla z toho smutná, že vlastně se tam nedostala na ty prestižní fůzovkách, tak bychom se tam zkusili dostat. Takže s tím asi budu hrát ještě teďka. Sakra, takový práce si dávám. No nevadí. Zkusím to dohnat do dalšího dílu, určitě další díl vyjde opět v neděli, teďka už to nechám po neděli, protože jsem předtím vlastně neměla co točit, takže jsem to nechala mít chvilku, pauzička, chápeme se? A teďka budeme si studovat na škole, takže se pokusím se vrátit na to stejné místo bez toho kluka. Žádný lidi k sobě nechcem. Takže se mějte krásně a uvidíme se do dalšího videa, takže čus.